Zdraví, tady jsou Kenzi a dneska jsem si pro vás připravil podcast se helperem měsíce na Survival Games. Ahoj, Intero. Víš, proč jsem si tě tady pozval? Tak asi se budeš chtít o mě něco dozvědět, předpokládám. A o SGčkách celkově. Přesně tak. Hele, jak se dneska máš a jak jsi připraven na tenhle den? Hele, docela super. Mám volno, je pondělí, takže je to fajn. Tak to je fajn. Tak to rád slyším, jak se říká. Přesně tak. Já po škole, takže tak chilluju a přemýšlím nad tím, co budu dělat dneska. A jsem rád, že si teda ještě jednou přijmul toto pozvání. Kdyby náhodou, můžeš se mě zeptat na začátku nebo pak na konci nějaké informace, co tě zajímají, třeba o mě. A můžeš, budou jako takové klasické otázky, jestli se ti třeba na tu otázku nebudu chtít odpovědět, tak stačí říct a na tu otázku si tě znovu ptát nebudu. Dobře? Mhm, dobře. První otázka je, jak jsi se dostal k Minecraftu a jak to už hraješ to Minecraft? Tyjo, to už může být takových dobrých 10-12 let podle mě. Když jsem byl ještě malej klučina, měl jsem notebook a byla to tehdy úplně hitovka, to prostě hrál každý, to si šel do školy a slyšel si, jak každý prostě si postavil v Minecraftu prostě barák, no a tehdy to byl strašný hit. A tak nějak jako by i včetně toho, že jsem měl několik let třeba pauzu, pak jsem se k tomu zase vrátil, pak jsem si dal zase pauzu, tak vlastně až jako do dneška mě ta hra ještě nějakým způsobem jako drží a baví mě, takže do dneška to zůstalo furt při mě. A vůbec, jak jsi říkal, že jsi měl pauzu, co jsi hrál přesně za hry, třeba jestli nám můžeš říct? Tak bylo tam třeba LOLko, to hraju do dneška, pak určitě takové ty klasické věci, jako je CSko a určitě nějaký singlovky, jako je Mafia a tak dále. Tak to je fajn, jelikož já ti znám už nějakou taky dobu, jako třeba bude to rok, ještě z Fivemka, když jsi hrál, třeba co by mě zajímalo, kolik tak pak tě jako, jestli jako si právě říkal, že jsi jako trošku starší a nejseš jako ne jako starý, ale víš, jak to myslím. Ale já jsem jako strašný mladěch a ještě o mnoho víc mladě vypadám a je mi 20. Tak to seš ještě v nejlepším věku, jak se říká a musíš být na to pyšnej na ten věk. Ještě jsem, no tak starý mě ještě nedostihlo, tak snad to ještě bude co nejdál. Tak to jsem rád, že se ještě tak jako bez, jako jak tam říct, že se... To bude na ladě. Jo, na latí, nebo jak se to říká, že jsi ještě tak, že jsi jako v pohodě, že nejsi tak jako mezi těma lidma, kteří jsou hned toxický, který vidím, že jsi v pohodě vždycky takhle, jako vyčilovaný. Tak to musí být. Proč si kazit zbytečně náladu, ne? Správně. Hele, mám tady teda druhou otázku. Kde jsi se vůbec dozvěděl o nějakých serverech? A kdo tě ještě třeba, jestli jsi sledoval jako malý ještě nějaký jako youtuber, jak jsi říkal, že Minecraft byl hitovka, že vždycky tady, že se tam chlubili ve škole, že postavili domeček, tak kdo ti k tomu jako tak přivedlo? Jestli máš jako třeba kamaráda, že tady ti řekl, pojď si stáhnu Minecraft a budem hrát, nebo takhle. Hele, ono to bylo, jako ono, že to 10-12 let zpátky, jo, takže to já budu tak jenom matně vzpomínat, ale bylo to určitě přes youtubera. Teď nevím jak, jo, možná jestli to nebyl Krafák dokonce, tehdy ještě ten, když byl jako v tématce Minecraftu úplně jeden z nejpopulárnějších. Pak jsem jako začal koukat na víc youtuberů, byl tam samozřejmě pak i Gamer, pak tam byl Pedro a Man a tady tyhle lidi, kteří se tomu Minecraftu věnovali. A to bylo fakt jako ve věku, kdy mi mohlo být třeba 12-13 let, jo. A takže mě to pak, jako když jsem viděl, že to ti youtuberi prostě natáčí a dost lidí to sleduje, tak mě to začalo jakoby i víc bavit. A tím pádem mě to jako víc pak bavilo i hrát tu hru, takže asi přes ten YouTube, no. A kde jsi vůbec zase dělal o SGčkách a kdy jsi poprvé napojil na tenhle server? Jestli si dokážeš jako nějak vzpomenout? A jestli si taky listoval takhle Minecraft serverama a najednou SGčka, nebo jsi to viděl nějakého youtubera? Hele, to jsem určitě náhodně jsem listoval a myslím, že to mohlo být, vím, že mi bylo 14 let, což je 6 let zpátky, takže bych řekl, jestli správně počítám nějak ten přelom roku 2017-2018, kdy jsem mohl SGčka poprvé objevit. A strašně jsem tam chtěl být helper, když mi bylo 14.
Tak to asi každý bych řekl, protože to byl každýho sen. Kolik tam mohlo tak na tu dobu hrát lidí? No, tam bylo asi nějak kolem 2000, bych si typl, plus minus. Něco mezi 1000 až 2000. Pak samozřejmě, když už jsem chodil na střední, a byl nějak rok 2021, jak byla ta éra toho covidu, ty už ani nevím přesně, kde to bylo, už mám nějak ty časové zmatky v tom, tak tam hráli třeba jako aj 4000 lidí, jo, a to, protože všichni byli prostě zavření doma a neměli co jiného než SGčka hrát, že jo. Přesně tak. Tajně se na tom zapli na druhý monitoru, jenom tam nechali online výuku a na druhý monitor a na hlavní monitoru hráli SGčka. Přesně tak, já jsem dělal úplně to stejné, já jsem taky v té době ještě chodil do školy a taky jsem se zapl online výuku a hrál jsem to hry. No, jako já se to popravdě přiznám, taky jsem to udělal, jelikož jsem to chápal, to zrovna to učivo a vůbec se to nebavilo. No ale vždycky, no paní Čoko, ještě jednou co to bylo, například. Jo, to tak to je klasika. Například, že vypadající mikrofony. Že, jo, nebo výpadek internetu. Nebo kamera. A vůbec, ty jsi říkal, že ti je 20. Tím pádem máš vystudovanou školu? Se tak můžu zpět? Ano, mám maturitu, no. To ani dokážu už říct, že už to jsou 3 roky, ty vogo. Utíká to, no. No, vlastně... Jo, je to vlastně už, no... Přes rok, no, co nejsem ve škole. Teď mi za chvilku bude ještě 21, takže to už bude úplně řetí. Tak to všechno je nejlepší. Jo, to ještě 2 měsíce to potrvalo, děkuju. V lednu taky, jo? Máš. 13. ledna. Já mám 3. února. Jsem u sebe před 2 týdny malinko. No, přesně tak. Hele, co tě vůbec vedlo k tomu se stát helperem? Bylo to jako trošku, když to tak blbě řeknu, jako třeba trošku známosti, kamarádi, jakože aby ses tak nenudil, nebo a jak dlouho jsi vůbec součástí, jako že hraješ na, to jsi říkal před 6 let, ale jak dlouho jsi součástí helper týmu teď? Tak já jsem vždycky chtěl být jako, vždycky jsem měl takovej ten put toho jakoby mít tendence jako lidem pomáhat, to znamená já vždycky už nějak od 15 let, vždycky když jsem se jakoby infiltroval do nějaký komunity, ať už to bylo třeba nevím na GTAčku, no jako roleplay nebo něco, nebo to byl nějaký Minecraftový server nebo cokoliv, vždycky jsem tam chtěl zastávat nějakou jako administrátorskou pozici, jakože abych těm lidem mohl pomáhat. No a já jsem nejdřív měl být helperem na SGčkách v létě 2020, když tady byla ještě Veru.cz, hlavní helperka. A já jsem normálně prošel přihláškou, pohovorem, měl jsem vlastně i nastoupit, ale kvůli jistým neschodám v té době vůči mému chování, tak se Veru rozhodla mě nenabrat. Takže já jsem vlastně pak se na ty SGčka nějakým způsobem vykašlal, úplně jsem to vypustil z hlavy. A vrátil jsem se, tyjo, kdy to mohlo být teďka, no hnedka jak Veru odešla z týmu, tak já jsem přišel. Ne, to je docela nedávno, ne to... Rok už by to mohlo být, půl roku mám pocit, nebo něco tak. Je to něco málo přes půl rok, myslím, že to bude březen nebo duben, tak vlastně když Veru už nebyla jako součástí týmu, tak mě to samozřejmě vnitřně potěšilo a s ochotou jsem se vrátil na SGčka. A pak jsem se vlastně promítal hlavou, jakoby, že tady ty lidi vůbec neznám. Jakože dávat si přihlášku do týmu, kde jako neznám ani jednoho člověka, je takový jako divný. Ale pak jakoby mě ta odvaha po 5 pivech dostihla a podal jsem si přihlášku. Psal jsem mu přes mobil a napsal jsem mu docela slušně na to, že jsem měl 5 piv, tak si myslím, že to je dobré a prošel jsem. Takže ti to takzvaně zachránilo nějakou takovou jako mladou kariéru, kterou jsi, co jsi spřál před nějakýma rokama. Přesně tak, tak teď mě to dostihlo a jsem tady doteď. A já jsem vlastně nejdřív teda nastoupil nějak v tom březnu, nebo dubnu, teď přesně nevím. A byl jsem tady zkušebákem jenom na nějaký asi nějaký 2 až 3 měsíce jsem tady byl a já jsem odešel. A vrátil jsem se, počkej, já to mám na SGčkovým Instagramu. A vrátil jsem se
Já jsem odešel teda z důvodu jakoby časových, že jsem na to neměl úplně čas a věnoval jsem se jakoby 5M-ku, jakože jsem hrál RPčko. No a pak vlastně nastal nějaký zlom, že se tady vyhodili nějak 4 nebo 5 helperů se tady vyhodilo. A já jsem vlastně jako oslovil vedení SGček, jestli by neměli teda jako zájem o pomoc, když tady je tak málo helperů. A s tím, že mám toho času podstatně více, tak jsme se o tom nějak pobavili s celým vedením helper týmu, tím mě na další den vzali zpět do týmu a jo, od 12.8. jsem se teda vrátil a od 25.8. po 13 dnech jsem byl povýšený na zeleného helpera. Tam se samozřejmě bralo v potaz to, že už jsem tou zkušební dobou nějak ty 2-3 měsíce už prošel, takže proto mě tam na té pozici moc dlouho nenechali trpět. Jo, takže před těma pár lety ti to jako, tak ti, no ne před pár lety, tak ti vzali to, že jsi byl už tím helpem, takže jsi měl takovou jako obzvlášť trošku menší výhodu, že aspoň, že jsi měl větší šanci prokázat, co je v tobě. Tak oni to hlavně berou jakoby tak, že jsem hlavně odešel pak dobrovolně, teďka když jsem nějak odcházel v tom dubnu, plus minus, no pardon, v květnu, nebo v, myslím, že to byl květen, tak teďka květen 2023, když jsem jakoby dobrovolně odcházel z časových důvodů, tak oni jako věděli, že jsem si do té doby, co jsem byl v helper týmu, plnil ty povinnosti jako svědomitě a dobře, nedělal jsem tady žádný problémy, žádný spory jako mezi kolegy v týmu jsem tady taky nedělal, takže to asi vzali z toho pohledu, že když jsem nedělal žádný rozepře a byl jsem jako pro tým přínosem, tak neměli problém mě vzít zpátky. Hele, kdybych se ti mohl takhle zeptat, kdo ti nejvíc pomohl v nových zkušenostech nebo jako v nových, jak to mám říct, přesně jako nějakých práv, kdo ti třeba přiučil a komu bys tady třeba dal takový big up a kdo ti nejvíc jako pomohl tady na Survival Games? No tak je to samozřejmě Tuka, protože Tuka mimo to, že je teda ve vedení helper týmu, tak on jako eliťák mě mentoroval i předtím, když jsem tady byl nějak v tom dubnu, tak i od toho 12.8., když jsem nastoupil znova, tak si mě znova vzal pod křídla a vlastně jako dost mi toho vysvětoval, dost se mi věnoval časově a já jsem se to díky němu jako dost rychle naučil. No samozřejmě tady takový ty helperovský vlastnosti, které musíš mít, jako být třeba nevýbušný, slušný a tak dále, tak to už člověk v sobě prostě má. Ale ty konkrétní věci, jak postupovat, jak co trestat a tak dále, tak se musí člověk naučit a nějakou dobu to zabere. A myslím, že Tuka jako mentor byl hodně dobrý a díky němu jsem se to naučil asi jako dost rychle, takže myslím, že fajn. Chtěl bych se tě zeptat, kdyby jsi měl jako nějakou moc tady na Survival Games, co by si změnil anebo přidal? Co ti tady třeba chybí, nějaká minihra, nebo jako, nebo co by si zrušil třeba za minihru, co je tady zbytečné? Ježíš, počkej, já se musím připojit na server, asi si nevzpomenu z hlavy, co tam je úplně všechno. Protože já hraju jenom ty jako oblíbený a ty populární a ty zbytečný, už ani nevím, že tady jsou. Jako nebyslím jako, že všechno, jako, že něco zbytečný, ale myšleno jako třeba minihra, která jako je taková jako nezbytečná, ale je všude a myslím, a nemá takovou jako fame, nebo já nevím, jak to mám říct, jako. Tak ono jako většinou minihry, které jsou všude, tak jsou právě naopak podle mě populární, takže já si myslím, že třeba tady ty minihry jako je Micro Battle nebo Dragons, tak to skoro lidi vůbec nehrávají. A myslím, že by si tam asi zasloužili z mého pohledu, jako ty SGčka už jsou tady prostě několik let v provozu a myslím si, že kdyby třeba na SGčkách fungovalo něco na tom principu, že už vidí, že několik měsíců nebo let se ta minihra nehraje, tak by ju prostě měli dát pryč a měli by ju nahradit něčím novým. Jo? Nemyslím si, že je těžké poslat do SGček prostě nějaký formulář, kde by lidi mohli hlasovat, jako by chtěli minihru, nebo by si to tým vývojářů sám nějak určil a mohli by prostě přidat x dalších miniher, které by prostě byly nové a hráči by viděli, že na tom serveru prostě se to furt buduje jakoby vyšším směrem a že se tam ty minihry i jako střídají. Jo, když přijde člověk po 4 letech, tak tady vlastně má skoro úplně všechno stejný, jenom nějaká tam 1-2 minihry jsou změněný, jo, ale nevím, asi bych osobně jako přidal spoustu dalších miniher, které by prostě lidi mohli bavit. Já si z hlavy žádnou asi nevybavím, ale myslím si, že by se tady dalo určitě přidat spoustu dalších miniher. Takže bys rozhodně něco třeba změnil, jako nějaký ty nový minihry.
Jako myšleno třeba něco přidal, jako nějaký hezčí mne hry třeba, co by tě víc bavilo, nebo co by bavilo i ostatní hráče. Mám tady další otázku. Kam by si, čeho bys chtěl tady dosáhnout? Jako jaká věc je, co bys chtěl tady prostě dosáhnout? Jako může to být hodnosti, nebo jakýkoliv věci. Halo? Ano. Aha, já jsem to asi neřekl, že? Teď jsem tě asi možná neslyšel, no. Já jsem dořekl svoji tu a už jsem otázku neslyšel. Aha, pardon. Čeho bys chtěl dosáhnout jako hodnosti? Hodnosti? Myslíš jako IRL nebo tady na, TS, na SGčkách? Můžeš to vzít jako klidně oboje dvoje. Jo, tak IRL, já nevím, co bych mohl být za hodnost. A jo, hele, můžeš říct klidně jako... vysněnou klidně práci, nebo co bys chtěl být jako třeba v životě? Tak vysněnou práci už dělám samozřejmě. To samozřejmě nikdy bych nebyl nic jiného než policista. Takže tam asi jako nevím úplně, jak, jestli mám ambice na nějakou hodnost, protože u nás v Česku je to udělané tak, že na to, abych mohl být v nějaký jako vyšší policejní šarži, tak musím mít magisterské jakoby vzdělání. Což by mi zabralo asi dalších 5 let studia. A já úplně studijní typ nejsem, takže jsem spokojený s maturitou. Takže víš, než na nadpraporčíka to nedotáhnu. Ale třeba se zákony změní v průběhu let. A co se týče SGček, tak... já nevím, jako... kdybych řekl, že mám ambice jako na hlaváka, tak to by vypadat tak, že chci ať tady vyštípat ty eliťáky a hlaváka, ale samozřejmě ne, ale... asi jako takhle na SGčkách ambice úplně vyšší nemám. Samozřejmě chtěl bych se dostat aspoň na tu pozici eliťáka, až třeba Jaku nebo Tuka časem jeden z nich odejde, tak bych si tu pozici určitě chtěl vyzkoušet, protože to má spoustu povinností a strašně moc práce navíc, co jsem tak jako slyšel a viděl. Takže já myslím, že určitě ještě tu jednu hodnost nahoru bych si to určitě chtěl zkusit, ale jestli bych na to čekal měsíc nebo 3 roky by mi bylo asi jedno. Jo, nechtěl bych tu pozici získat na úkor toho, že by někdo byl vyhozený nebo tak. Jakoby, kdybych mohl říct, já to přeruším. Jestli toho člověka to bude bavit, tak to je zase na něm. Ale jestli ti to bude bavit, tak bych ti to i přál. Ale co je třeba věc, která je třeba u nějakých lidí, že klidně tady můžou zůstat 10 let, no. Přesně tak, jakoby člověk tady, pokud tady bude Jaku a Ituka ještě 10 let na té pozici, tak já tu pozici nikdy neobsadím, že jo. Je to samozřejmě o tom, že ten člověk jednou prostě odejde, pak se to místo uvolní a jde tam někdo jiný. Jo, takže tam tohle je prostě otázka času vždycky. Můžeš nám popsat, co všechno zahrňuje práce helpera? Tak já jako helper z pravidla řeším čekárny. Ona tam je otvíračka od 4 odpoledne do 8 večera, ale každý helper to bere asi prostě podle sebe, jak se chce jemu a hlavně jak má on čas. Jo, já třeba provozní dobu čekárny vůbec neřeším a je mi jako úplně jedno, jestli tam je někdo jako v době, kdy je otevřeno nebo zavřeno. Pokud mám čas, tak tomu hráči samozřejmě pomůžu, jo, bez ohledu na to, kolik je hodin. Takže jsem vždycky na TSku, mám to tady na druhý monitor otevřený, kdyby náhodou se někdo připojil do čekárny. V mezidobí si samozřejmě zahraju nějakou minihru, když je na to čas. Jinak řeším tikety, řeším pak ještě třeba jakoby Discord, tam mi píše jakoby hráčů asi nejvíc, když potřebuji nějakou pomoc nebo něco nahlašují, tak tam jim samozřejmě taky odepíšu a vyřeším ten problém. Takže ono je to spíš asi jakoby o řešení jako reportu nejčastěji a řešení problémů hráčů. Jo, že potřebuji s něčím pomoct, něco jim nefunguje, nebo dostali ban, tady toto, toto, tak to potřebuji vyřešit a to je asi tak jako nejčastější. Když se ti tak zeptám, je nějaká věc, nebo je nějaký člověk třeba z helper týmu, s kterým se moc nemusíš, ale snažíš se s ním vycházet třeba? Počkej, já se jdu otevřít, co znám helperů. No, nemusíš klidně zmiňovat, stačí jako říct, že si s někým méně vycházíš, než s někým jiným.
Ale je tady Inkvi, Breaks, Black Angel, Jakuov, Tuka, Tignar. No a tady teďka v tuhle dobu moc helper týmu není. Jo, protože to jsme vlastně zelení, ale při ještě jsou tady zkušebáci. Můžeš brát klidně zkušebák. To je Nikolexa, Etrix Riz, Gervin, Legomaniac a Wakanda Queen. Hele, není jakoby člověk, se kterým bych se jako vyloženě nesedl. Já jakoby jsem té povahy, že výjdu fakt jako s každým, ale pokud je ten člověk fakt jako opravdu hloupej, tak se s ním většinou dohádám a nebavím se s ním. Což naštěstí tady v helper týmu ještě jsem nikoho takového nepotkal. Asi, že já jsem za to rád. Asi jsem rád, no. Asi by to nebyly úplně jak příjemné kolegiální vztahy, takže zatím jde asi vidět, jako že elitáci s hlavákem vybírají dost pečlivě ty nové kandidáty do helper týmu. Takže zatím se nikoho tady takového nepotkali. Tak to rád slyším, hele, že ze všema vycházíš. Jelikož třeba, co já si myslím, že někteří třeba na jiných serverech, můžu třeba zmínit, vaše trošku konkurence menší, tak je Kveple. Tam bych řekl, že se s někým moc někdo nemusí. Asi nevím, jako myslím si to, jelikož už to občas vypadá, že někdo se s někým nebaví, takže se moc nemusí, jo. Beru to z mý maximálně mýho přemýšlení, že myslím si, že v nějakém vždycky helper týmu se najde někdo, s kým se méně baví, než se s někým, víš jak to myslím, asi. Jasné, že tam jsou vždycky většinou asi dva, co se jako nemusí. Ono jako, jo, ve většině týmu to tak asi jako by bude, ale v našem případě my nejsme ještě tolika členej tým. Jo, teď nám mají za pár dní nastoupit noví zkušebáci a nevím, kolik jich bude. Ale ten tým za sebe o něco větší, ale při těchto jako číslech, kolik nás je lidí v týmu, tak si myslím, že tam asi není úplně ani jako prostor na to hledat nějaký spory mezi sebou nebo tak, protože nás je tady docela jako málo. Jo, tak to je fajn. Jelikož bych se tě chtěl zeptat, co si myslíš o novém updateu a jak se ti líbí? Je to asi ten LEGO update, bych řekl, že je asi nejnovější nebo největší zatím ten update pro některý lidi. Tak co říkáš na ten nový event, jakoby, no. Já nevím, že byl nějaký update. Nebo já nevím, jestli to je update, ale je to ve spolupráci s LEGEM a týká se to toho, že asi hledáš nějaký věci a dáváš to nějakým prostě, získáneš pak potom, když to uděláš dobře, tak získáneš asi, jsem dostal kód a můžeš to dělat do konce eventu, dokud nezískáneš ten kód. Můžeš to asi udělat víckrát každý den. Jednou a jde o to, že tam jsou myslím 5 nebo 4 eventy, teď si nejsem jistý, pardon. Jeden je event, button find, je to fakt těžký, každý den se to mění, ale myslím si, že tenhle event mě celkem baví a jestli jsi všiml toho LEGO updateu jakoby. No, abych ti řekl pravdu, tak víš o tom updateu víc než já, protože já jsem tohle asi úplně nějak zazdil. Já jsem teďka hlavně byl ještě na nemocenské a byl jsem nemocný, takže jsem teďka na SGčkách pár dní nebyl. Takže jsem tohle asi úplně zazdil, tenhle update, takže zároveň děkuji, že jsi mi to připomněl, já si to budu muset nastudovat, protože kdyby se mě na to ptal nějaký hráč, tak na něho budu koukat jak puk. Takže se to musím nastudovat, ale podle toho, jak jsi to popsal, tak ten event vypadá, že to bude docela fajn. Takže ono, takovýhle inovace jsou vždycky jako dobrý, tyhle eventy. A já myslím, že to určitě jako lidi baví, že to jako není zase úplně nejhorší. A že vždycky se vymyslí prostě něco nového, že to není furt to stejný dokola, takže určitě fajn a já si to budu muset pak po podcastu nastudovat. Pohodě. Každý nemůže vědět všechno a zvlášť jsi taky jenom člověk a nemůžeš furt jenom budit na serveru a můžeš taky dělat něco jiného kromě furt. Ještě ty teďka neslyším, jestli jsi něco říkal. Jo, promiň. Že jsi taky jenom člověk a asi nevadí, když třeba něco nezazdíš. Myslím si, že to je jenom jako maličkost a je to v pohodě. Jasný, stane se, tak se to, přečtu si to za loďky a je to. Akrát tady střílím do těch zombíků a nemůžu je najít. Hele, mám tady když tak další otázku. Která je, jaký je tvůj oblíbený, jako nejoblíbenější aspekt na Survivor Games? Jako asi obecně jakoby ta pozice toho helpera, ono je jako fajn mít tu roli toho helpera, protože vesměs vždycky narazíš jakoby na nějaký minihře, na nějaký hráče, kteří s něčím potřebují pomoct, jakoby jo, ať už je to
někde na UHCčkách nebo obecně nějaký arény, které jsou zaplněné zhruba 50 a 60 hráči, tak je to jako dobrý, že ty i na té konkrétní minihře můžeš tomu hráčovi pomoct i během toho, co hraješ, jakoby. Takže ono asi celkově ta práce je na tom asi to nejlepší. A myslíš si, že bude nějaký třeba v budoucí si server, který by dokázal překonat Survival Games? Nebo jako SGčka tady? No, jakoby vzhledem k situaci, že SGčka jsou nejhranější už jako několik let, já si myslím, že tohle se už asi nezmění. Jo, tím, že to je prostě gamerovo, tak gamer má svoji jakoby vizi a svoji jako popularitu, díky které ty SGčka jsou prostě na prvním místě. Napadá mě, že by se muselo spojit třeba tak 5 youtuberů, kteří by vymysleli nějaký svůj server a hráli na něm společně s komunitou, tak tehdy možná ano, ale jinak si myslím, že určitě ne. Já nevím, já nedokážu věstit budoucnost, ale já si myslím, že třeba jednou až třeba za pár let, až jako trošku SGčka uplynou, že Minecraft nebude tak hraný, bych řekl, tak by teprve mohl být třeba riziko, ale myslím si, že nevím, je to taková těžká otázka i pro mě, jo, která by mohla třeba, jako jak se na ní dá odpovědět, je právě těžký, jako bych řekl. Jako nikdy nevíme, co bude jakoby zítra, na to ještě za několik let, že? Takže ono je tohle dost těžký jako odhadovat. Může se stát cokoliv, nikdo nevíme. Přesně tak. Mám tady další otázku a tohle je jako předposlední, ale ještě se tě budu pak ptát na nějaký menší otázky, které by třeba mohly zajímat třeba ostatní lidi. Mm-hmm. Mám tady, jaký byl tvůj největší úspěch, který jsi zažil na SGčkách, a k tomu můžeš zahrnout třeba, co se stalo, co je nějaká věc, která se stala a do teď třeba nechápeš, nebo to byla nějaká jako taková menší kravinka, nebo jak to mám říct, prosím. Jako nějaká vtipná historka, jo? Jo, vtipná třeba, můžeš říct i vtipná a třeba tvůj největší úspěch tady na SGčkách. No, tak za mě asi největší úspěch na SGčkách je to, že jsem prošel na poprvé ze zkušebního helpera na helpera. A ono to přeskoušení bylo velmi komické a nemůžu samozřejmě zmiňovat detaily, ale můžu říct nějak obecně, že jsem podal asi jeden jako z nejhorších výkonů, co tady kdy jako byl v historii, a tak jsem prošel a to jsme se jakoby u toho nasmáli. Ono tady bych musel říct jako celou story, ale to bohužel nemůžu. Jsem vázal nějakou mlčenlivostí, takže bohužel tady tohle rozvést blíž nemůžu. Ale jinak jako celkově na těch SGčkách jako tady je té srandy docela jako dost. Největší jako srandu si myslím, že to uznají i bývalí helpři, i současní, i nadcházející, nejenom na SGčkách, ale i jinde. Že prostě i ta hloupost těch hráčů některých, jakoby to má z toho člověk i někdy i takovou srandu, že by se jako přestal divit. Protože někdy, jak ti hráči se snaží jako to helpera jako oklamat v něčem, třeba že neobcházejou trest nebo cokoliv, nebo si vymýšlejou různé věci, tak je to někdy natolik komický, že se vůbec divíš, že ten hráč něco takového řekne. Jo. Takže ono, i ta komunikace s těma hráčema je občas jako velmi fajn. Já tady v komunitě mám ten přístup jakoby asi takového pohodáře, jo. Já nejsem úplně typ helpera, který by tady do detailů nějak hrotil jako předpisy a vystupování a tak dále. Prostě já se chovám úplně jako běžný hráč, jenom mám prostě před nickem helper, ale jinak vycházím s hráčema úplně jako na stejný úrovni a myslím si, že mají tady ten přístup můj a je jako rádi, takže to je určitě fajn. Tak to zase rád slyším, jelikož aspoň to udělá takový náhled, že jste jenom lidi a neděláte zbytečně, jo, a taky děláte třeba někdy chyby a jste hlavně lidi. Jo, jako ono, já myslím, že když jako ten helper se jako nějakým způsobem nepovyšuje a není úplně jako doslova do písmene důsledný úplně ve všem, tak já samozřejmě taky používám vulgarity a nepíšu třeba samozřejmě do chatu, ale třeba v čekárně se s někým jako bavím fakt jako když vím, že ten hráč je jako v pohodě a třeba ho i znám, tak jako se bavíme jak
kdybychom seděli v hospodě u piva, jo, takže tam nějaký jako slovíčka padají z jeho strany i z mojí, ale bereme to prostě úplně v klidu, jako, že prostě jsme lidi a než tady omega tady helper řekl slovo vole, tak se s toho musíme posrat. Přesně tak. Jako myslím si, že každý něco řekne a nezáleží na tom, jestli řekneš nadávku, ale jak se chováš. Jestli jsi slušný a neděláš zbytečně jakože, ježiš, to je debil a víš, jak to myslím. Přesně tak. Jako, jaký máš jako nahled, jo, jestli můžu trošku jako před, jo, když jsme u té komunity. Jaký máš nahled k tomu, že se dostávají čím více a víc číteři na nějaký Minecraft servery a jestli už si třeba nějaký tady zažil jako teď v blízký době a co tě třeba strašně moc naštalo, třeba co ten člověk udělal, jestli třeba něco máš. Hele, ono u těch je to jako spíš o vynalézavosti hráčů, že jsou fakt jako hráči, kteří prostě ví, jak s tím zacházet, ví, co mají používat, ví, co nemají používat, případně jak to v počítači skrýt a tak dále. Já když jsem nastupoval do helper týmu, tak jsem když jsem byl teprve v přijímacím řízení, tak jsem u pohovoru řekl, že já vůbec nerozumím jako cheatingu hackům v Minecraftu, jakože vůbec, já nerozpoznám ani reach, nic takovýho. A takže tohle všechno mě samozřejmě naučili. A pak už je to jakoby na tom helprovi, zda on to nějakým způsobem rozpozná nebo nerozpozná. A pak to samozřejmě určuje prohlídka počítače, jak je všem známo. Tak pokud na té prohlídce pak samozřejmě je tam něco nalezeno, tak ten ban zůstává. Od nedávné doby je taková dobrá inovace, že vlastně pokud i tomu hráčovi jakoby nenajdeš nic v počítači a jsi přesvědčený o tom, že ten trest je platný, tak ty mu ten ban můžeš nechat. Takže teď je otázkou, jestli tahle inovace, on to už není nic tajného, protože už to ví spousta hráčů tím, že to zažili sami na vlastní kůži a vlastně vždycky, když je něco novýho, tak ti hráči si to mezi sebou řeknou jako poměrně dost rychle. Takže ono na jednu stranu tohle lidi můžou brát tak, jakoby, že se nemají proti tomu helprovi třeba jak bránit. Naopak třeba pro nás to může být jako pojistka, že jsme přesvědčení o jednom hráči, že už dlouhodobě cheatuje, ale nikdy mu na prohlídce nic nenajdem. Tak to je třeba jeden z těch jako dobrých kroků, kdy my takhle můžeme potrestat toho hackera a vlastně na té komunitě SGček už to pak jako ten počet cheaterů klesá, jakoby no. Teď teda podle nějak nových jakoby trendů, tady je prý jako těch hackerů víc, ale jak vím, že se to dost intenzivně banuje, já sám dávám jako fakt několik x banů denně za hacky, ale nejčastěji to souvisí samozřejmě s obcházením banu, jo. Pokud prostě hackuje nějaký varezák, dostane ban, tak většinou si založí nový účet a jde hackovat na novým, že já takhle to začarovaný kruh furt dokola. Za mě bych řekl, ať se naučí cheatovat, anebo ať necheatujou vůbec, jako. Je to tak, jako většina to jako fakt dělají jako lidi mladšího věku, jo, že prostě si řeknou, tyjo, mám hacky, jsem dobrý a je to fajn, na druhou stranu mě to nedává moc smysl, protože hráči, co tam už jsou a hrajou ty hry několik hodin denně, co znám třeba kluky jako na Pitu nebo na UHCčkách, na Egg Warsech, tak to dělají třeba proto, že už tam mají vybudovaný nějaký jméno, mají tam nějaký statistiky a nevím, jestli osobně by mě bavilo hrát třeba půl roku s nějakýma hackama, s tím, že po půl roce mi na ty hacky přijdou a o všechno přijdeš vlastně. Takže bych řekl, že jestli neumíte cheatovat, ani necheatujte a i kdyby to, tak ani necheatujte, jako. Jako, já si myslím, že to je obzvlášť zbytečný a zbytečně pak dostane ban, když se zjistí jeho IP adresa, protože rozhodně to máte tady ve stroji nějakým, jako. A máme. Lidi vůbec jako, jako nepřemýšlejí nad tím, jako co se třeba později může stát. Nebo jestli se vůbec nezastane. Já si myslím, že obzvlášť se jako něco bez tak stane třeba v budoucnosti, že se něco dozví jako a akorát to bude zbytečný řešení, že proč furt odcházíš bany, je to zbytečný a myslím si, že by nemělo prostě smysl cheatovat. Já jako zkoušel jsem to dřív jako před pár lety, třeba jsem zkusil hůzu, ne, jako nevím, kdo to neskoušel třeba, jo. Já jsem taky zkoušel. Já jako přiznám se. Jako obzvlášť, já byl jsem malej, hloupej, pořád jsem hloupej, ale přemýšlím nad těma situacema jinak,
a myslím si, že je to obzvlášť zbytečný. Co já třeba občas se napojím nějaký takový Discord, kdy jako to... jsou to český Discordy hlavně, co jsem viděl. A mají to jako asi dobře udělaný, ale proč? Nikdy mi nedokázali říct, proč cheatujou. Jestli je to baví, nevím. Ale chtěl bych jít týhle téma dál, jelikož je to taková téma, kde může... Takový zaseknutý koloběh, kdy člověk může nad tím přemýšlet desítek hodin a nic se ani nedozví. Mám další otázku. Jakou radu bys dal novým hráčům, kteří uvažují nad tím se stát helperem nebo se naučit takové věci? Hele, tak na helperovi se jakoby všechno naučíš. Ono jde spíš o to mít ty vlastnosti hlavně, ty jsou důležitější, protože pokud jsi prostě blbej, tak tě na helpera jakoby nevemou. Takže ono je to spíš o těch vlastnostech, které člověk má a jak se bude prezentovat u pohovoru. Když jsi prostě jakoby chytrej, máš jakoby touhu se učit novým věcem, jsi ochotnej, chceš pomáhat, máš dost času, tak tě v největším případě vezmou. Jo? A pak záleží samozřejmě, jak se projevíš u toho pohovoru a tam už pak vedení helper týmu usuzuje, za to člověka chcou do týmu nebo ne. Není to za mě vůbec těžký se tam dostat, protože já jsem tam fakt šel jako člověk, který nepozná ani reach, jo, ani X-ray, pomalu nic. Já jsem fakt jako tam šel s tím, že jsem úplně tupelo a nic jako ohledně Minecraftu nevím, ale vzali mě jenom kvůli mojí personě, protože jsem se jako dobře reprezentoval a to jsou jako pro ně ty klíčové faktory, což asi každému dojde, že helper musí mít hlavně jako nějakou vizi a musí nějak jakoby vystupovat před hráčema a potom vlastně se může všechny věci ohledně MCčka jako doučit. Takže asi tak, mít hlavně jako dobře rozepsanou přihlášku, ať to vedení helper týmu zaujme, u pohovoru dát ze sebe všechno, co může a pak už může zavítat do týmu. A ne, hlavně, abyste se tam reprezentovali strašně jako oh my god, tady je hlavní helper, počkej, kde je teď hlavní helper, jsem si to vůbec moc nezjišťoval. Tignar. Ježíš, tady je Tignar, oh my god, napíšeš mi pak, že čau, prosím, abych mohl mít podpis. No tak jako v téhle situaci by si řekl Tignar. Ježíš, co to je za kretény. Jo, tak jako, myslím, že zrovna tak tyhle typy hráčů mají asi pohovor zrovna tak 3minutovej a pak je vyhodí ústama. Je nějaký člověk, jako když se tak zeptám, z helper týmu, kdo se pak reprezentuje jako drsnej, strach, z kterého máš trošku jako respekt, jako... Asi jako musíte mít vzájemný respekt, ale jako fakt jako někoho, který, z kterého fakt dost respektuješ a myslíš si, že je fakt jako na úrovni. Tak ono přiměřeně jsou tady na úrovni asi jako všichni, ale přirovnal bych asi tuhle jakoby povahu spíš k Daxerovi, který tady už není. Ten byl takovej jakoby, že měl strašně hrubý hlas a uměl nahodit ještě hrubší a měl jako, bral to tak jako, že to měl na háku, jako že dělal tu svoji práci dobře, ale úplně jako tím pohodovým stylem, jakoby, že ho vůbec nic zatrápilo, udělal tady toto, super, tady toto a toto a jako pojal to jakoby aj dost humorně jakoby, takže tohle bych asi přirovnal k Daxerovi, který nedávno opustil SG tým, takže jinak ze současných asi ne. Takže bys řekl, že byl mezi těma dobrýma, jako. Určitě. Ještě někdo třeba, u kterého si řekneš, je jako, myslíš si, že jako v helper týmu dokážou jít i mladší hráči, nebo tam je jako nějaké věkové omezení, že maximálně 16+, nebo 15+, ale asi bych řekl, že tenhle server je jako, jak tam říct, více jako profesionální a neberou jako, jako moc jako děti, který by akorát to zneužili, ale berou tam víc jako ty lidi, kteří aspoň dokážou trošku mít jako nějaký projevení tak, že dobře přemýšlí. Tak nevím, jak dlouho je to zavedený. Vím, že třeba ještě 3 roky zpátky to věkově omezený nebylo a vybíralo si vedení helper týmu podle jako toho, jak jim ten člověk, jako jak na ně ten člověk působí. Ale je zavedena podmínka, že už musí být uchazeči o místo v helper týmu 15 let minimálně. Je to samozřejmě podmínka, kterou se stanovilo vedení.
já, kdybych byl ve vedení já, tak já bych tu podmínku nestanovoval. Na jednu stranu chápu, že asi by působilo jakoby trošku blbě, kdyby tam jako pískal nějaký 12-letý helper, který má jako sotva hlasivky na mluvení. Ale zase na druhou stranu v dnešní době je to fakt člověk ke člověku. Jo. Můžeš potkat člověka, kterému je 20 let a je to úplně vymaštěný debil, a pak potkáš 14-letého kluka, který je úplně na top úrovni, co se týče gramatiky, chování, vystupování, takže ono já třeba už tu vyspělost fakt jako měl už i v těch 14 letech a proto jsem už já někde i ve 14 jako helpoval, adminoval a tak dále. Zatímco lidi, kteří měli třeba 16-17, tak byli úplně vymaštění. Jo. Takže je to podle mě asi fakt dost individuální a může být prostě člověk i jako ve 14 lepší než někdo tady ve 20, takže tak. Jelikož jako si uhádlo právě kolik mě a nebo jako no, jakoby řekl si to stejně, jak to máš ty. Mě hodně jako baví hrát a řekl bych, že mě to dosti baví. A myslím si, že jsem mezi těma lidma, kteří se snaží více adminovat a chtějí hodně adminovat, ale občas mu to nevyjde kvůli tomu, že slyší prostě mým hlasu píšelku. Jak to je na všech projektech, třeba i v komunitách, že slyší píšelku hned, drž hubu ty píšelko a nechcou s ním mluvit a přestávám se s ním bavit do té doby, dokud by neslyšeli, že tak zní, jako. Jako je to tak, dneska už je to tak zažitý s tím, že ale já nebyl ani moc nějak jako rozdílný. Já samozřejmě taky ve 14 jsem měl extrémní touhu potom helpovat a adminovat a třeba tady na SGčkách jsem se dočkal fakt skutečně až teďka ve 20, takže ono jako můžu jenom doporučit jako nestrácet tu touhu a naději a zkoušet to furt a furt a se časem přijde jakoby. Jo, já se snažím jako zatím jako se nikam nepřihlašovat hlavně do náboru, jelikož se snažím spíš prvně se naučit jako nějaký věci a zjistit si hodně informací a než abych začal něco, co by mohlo změnit moji etapu života. Jestli víš, jak to myslím. Malo by mi to... Je mi to jasný, tak každý jako to asi má jako tak, jak to nastavený podle sebe, jak to vyhovuje jemu a když je připravený, tak to prostě zkusí. Přesně tak, souhlasím s tím, co jsi řekl. Hele, tohle byla asi nějaká moje poslední otázka. A ještě bych chtěl takovou jako jednu menší. A první si tam máš třeba nějakou otázku, která by tě hodně zajímala a jako... Třeba i na mě, nebo ohledně jako lidí, co by si třeba vzkázal. A třeba můžeš říct i nějaký poděkování třeba někomu. Můžeš i někoho pozdravit a jestli toto. Zdravit nikoho nechci, děkovat nikomu taky nechci, ale jednu otázku bych na tebe měl. Ano? Plánuješ třeba v nadcházejících letech, co budeš hrát na SGčkách, pak se do toho helper týmu hlásit? Hele, asi jo, ale zatím bych chtěl zůstat jako... Takhle jako menší youtuber, mám 1590 odběratelů a měl jsem před ani ne dvouma týdnama 1420 a jen díky tomuhle, co dělám a pár shortům, jsem získal 1580. V nějakých jako nadcházejících letech bych jsem se schystal, ale neplánuji to v blízké době. Maximálně tak za 2 roky, za rok, 3 roky, 4, ještě nevím. Bůh ví, jestli třeba za dalších 5 let třeba ještě SGčka budou, to nedokážu říct. Ale jestli budou, tak bych se pokusil to zkusit alespoň. Ale v této ještě době asi se nebudu plánovat, jelikož potřebuji se víc soustředit na školu a víc jako přemýšlet, abych nepropadl, dá se říct. Jasně. Ono jakoby tady toho hlavně dost promysli, tu profesi. Já když totiž jsem se přidal na 5M-ko, že mě baví strašně roleplay, tak já jsem třeba na Twitchi díky Marvexovi se vyšvihl extrémně nahoru a měl jsem jako tisíce diváků. Každý stream, jakoby fakt byl jsem v nějaký, myslím, že top 15 v Československu, jako ve sledovatelnosti, právě díky Marovi. A ono to člověku strašně změní život, jakoby. Píše ti stovky lidí jako na Instagram, poznávají tě venku. Já jsem šel asi po 2 měsících toho, co jsem streamoval na Twitchi, někam do nočního klubu jako trošku popít s kamarádama a mě tam poznalo 5 lidí.
A jakoby ono pak už, když jsi ve fázi, že tě lidi poznávají, věnuješ se tomu, baví tě to, tak to dost omezuje ty tvoje ostatní činnosti. To znamená, já najednou jsem měl už pak touhu streamovat každý večer, ale teď do toho jsem dělal ještě helpra na SGčkách. Pak chodím do práce samozřejmě. Chci hrát i nějaký jiný hry, chci chodit ven a tak dále, takže ono, tohle je extrémní žrout času a jakoby dělat třeba youtubera a helpera zároveň si myslím, že by člověk úplně asi nezvládl, stejně tak jako já jsem nezvládl dělat streamera a helpera s adminem zároveň. Takže já jsem se rozhodl, že zůstanu na SGčkách a vykašlu se na streamování, protože už mě to ani nějakým způsobem, dejme tomu, že přestalo bavit. Ale na druhou stranu, já jsem jako sice strašně otevřený člověk, úplně každému, já netajím žádné svoje informace, ale je trochu nepříjemný chodit ven s tím, že tě na každém rohu někdo pozná. Jo? To, že někdo si přijde jako pro fotku, i když nechápu vůbec proč, protože ta popularita si myslím, že nebyla úplně velká. Ale není to úplně jako fajn, jako když chceš na nějakou jít akci s kamarádem, tak tam jdeš s tím, že se jdete bavit a tak dále, ať za tebou někdo neustále chodí, že tě zná, že tě sleduje a že chce s tebou chvilku pokecat. Je to sice příjemný, ale po čase už je to dost otravný. Jako neplánuju jako se v blízké době ani odhalovat a přemýšlím nad tím, že vůbec se neodhalím. Jelikož mi to přijde takhle zbytečný a čemu jako, aby mě lidi znali IRL a proč, aby mě neznali, jaký jsem jako vevnitř, místo toho radši řešil, jak vypadáš. Já mám jako maxálně, co mám na banneru, že za 10 000 odběratelů, ale neplánuju se vůbec odhalovat, jelikož mi to přijde takový jako, potřebuji nějakou anonymitu a nechci, aby mě lidi znali. Jasně, jako tady to záleží taky na člověku, já jsem se spíš odhalil proto, nebo odhalil, já jsem se nikdy ani jako netajil, tak jak jsem říkal, že já netajím o sobě žádný informace, tak jsem netajil ani jako svůj vnější vzhled. A jako bylo mi to jedno, já myslím, že vypadám jako nějak jako přirozeně, každý nějak jako vypadá a jestli jako mě lidi vidí nebo ne, mi bylo asi v tu chvíli nějak jedno. Samozřejmě vždycky se najde člověk, co uráží na vzhled, to je vždycky. S tím jako Maršíme. Člověk, co jde nějak jakoby veřejnosti naproti, že ho sleduje více lidí, tak s tím se vždycky potká samozřejmě. Já jsem si tou hlavu nějak nelámal, taky si dělám srandu i ze svého vzhledu občas. A tak no. Jelikož jako já, co jsem taky zkoušel streamovat, dělal jsem tam 10 diváků a ani bych si dokázal představit mít jako tisíce diváků a 100 četujících. Za prvý třeba bych nechápal, co píšou ostatní a chtěl bych tam mít aspoň jako ty lidi, který znám a není to tak, že je znám jenom kvůli tomu, že jsem jako nějaký šašek, ale kvůli tomu, že ty streamy baví a nechodí tam jako mi nadávat, jo. Ono jako, bylo to taky docela show, jako když bylo na Twitchi, jsem měl zrovna, myslím, že tam bylo 1400 sledujících zrovna, jako živě, co koukal na stream, a já jsem zrovna v ten den jako zapínal webku, ale bylo to taky takový trošku, že najednou stovky lidí tam instantně píše reakce a takový to, ale je to fakt jako otázka zvyku jenom, jo, pak když to viděli prvních pár dní můj obličej, tak byli asi nějací nejistí nebo něco, nebo mi to možná přišlo trošku komický, ale pak třeba po měsíci už si úplně zvykli prostě, jo, takže to je jako fakt taky otázka zvyku prostě, no. Jako já jsem to taky zkusil se odhalit a fakt jsem to viděl i na těch divácích, že se najednou napojilo víc lidí a připadalo mi to fakt jako, pak se mi napojil nějaký český Mr. Beast na můj Twitch a najednou mi začali sázet donaty. Jako bylo to dobrý, protože dostal jsem jako víc jak 5000 korun, jako ve. Ty jo, tak to je hezké. Já třeba neměl donaty povolené na Twitchi, protože já když jsem šel jakoby do začátku streamování, tak já vlastně tím, že mě jako pozvihl Marvex, tak já už jsem měl jako prostě už první stream třeba 500 diváků, jo. Já jsem nikdy neměl na stream třeba jenom 100 lidí nebo tak, jako vždycky jsem tam měl několik stovek. Ale donate button jsem nikdy nezapínal, protože jsem byl toho názoru, že nechci jako nikdy mít tendenci vidět peníze z Twitche, jo, a to ti můžu říct, že člověk na Twitchi je schopen si vydělat měsíčně i 100 tisíc, i 200 tisíc. Já jsem to viděl právě u Agraluse, jako vím, že je nějaký větší, ale právě ten člověk, který mi tam přišel, tak už nasázel jako dost donatů u Novbyho, jestli znáš, ten, no.
Jasně, znám, no. Jako já při svém jako počtu diváků jsem byl schopen taky samozřejmě vytáhnout z toho i nějakých 150 tisíc měsíčně. Ale neudělal jsem to, protože pak jako člověk, když vidí tolik peněz, tak by se asi vykašlal na práci. Proto chápu, že tolik lidí dělá full-time streamera. Je to extrémně výnosné, když připočítáš reklamy, sponzory, spolupráce a tak dále. Tak to vydělává fakt dost. A já jako jsem chtěl vždycky mít prostě svoji práci, že vstanu ráno v 6 hodin, jdu do služby a vrátím se v 6 večer, jakoby, jo. A i když to je prostě práce jako málo platově ohodnocená, tak je to prostě povolání, které já jsem chtěl vždycky jako dělat celý život, takže jsem se rozhodl pro tuto variantu a chtěl jsem, ať skutečně vidím na Twitchi jakoby tu tvorbu za účelem jako zábavy a ne za účelem jako zisku peněz, proto jsem ty donaty nikde nezapínal. Já jsem to zapl kvůli tomu, jelikož mi to hlavně psali i diváci, že mech toto. Ale já jsem říkal chvilku, že ne, jelikož nechci se jako nějak jako lidi okrádat a řešit jako nějaký ty věci, jako že refundy a... Jasně. Mě třeba, já tu povahu mám nastavenou fakt tak, že mě prostě blbé si od člověka vzít peníze. Mě prostě blbé, kdyby mi tady někdo poslal 5000, ale já nikomu to samozřejmě nezazlevám. Jakoby vím, že je to jako normální, je to pro ně jako pro ty streamery práce. Takže já to beru, ale já prostě to v životě mám nastavený tak, že já bych nedokázal se tady od někoho vzít do nej 10 000 korun a jako děkuju, nashledanou. No ale on tam pak právě chodil down a jak jsem zapl tu vlku, tak by začali cápce nahlašovat, víš, jako toto, že by pro ně není 13 a asi to chápu, že na to nevypadám, ale obzvlášť asi tam byla i trošku závist, když lidi začali reportovat a i psali mi lidi, začali mi psát hnusný komentáře, že protože já jsem mu dal tomu člověku VIPčko, protože začal chodit na stream aktivně a najednou pak jako jo, mi napsal, že no, jakože ať se pak kouknu jako do donatu na novýho, víš, právě jo, takhle a právě jsem viděl ten jeho jakoby takový tu ikonku od značek, ne? Donatil víc jak 20 000 bitů, nebo jak to bylo. No a v tom jsem se právě jako zasekl. A no, bylo to takový zvláštní, no. Že někoho vidět takovýho jako, ne člověka, kterýho ani neznáš. A nejednou jako nějaký jako, fakt Mr. Beast, kdybych to tak blbě řekl. A donej to okolo tomu novému okolo 110 tisíc, bych řekl. A nedokážu si představit, proč posílají tolik peněz. Ale asi ale nějaký... Mají to lidi nastavené, jakoby asi nějak jinak, ale to je konverzace už na několik hodin tohle. Hele, tak jsem rád, že jsi teda přišel do tohle menšího podcastu. Snažím se dělat nějaký jako takový aktivity, který by člověka bavily. A myslím si, že tohle je zatím můj jako nejlepší, že jsem se fakt s tebou pokecal a třeba u některých jiných. Je to nastavený tak, že rychle potřebují jako i hned, abych stíhal něco jiného. A viděl jsem u tebe, že máš na to čas a neděláš zbytečný halou, že už chceš jít, ať to rychle dodělám a to. Jasný, ale ono, já jsem fakt jako těmto věcem otevřený, takže úplně jako v pohodě, nemám problém se tady pokecat jako s nikým z hráčů, takže já myslím, že úplně v pohodě a taky děkuju za pozvání do rozhovoru. Tak jo, tak já bych se rád s tobou rozloučil, jsem rád, že jsi teda přišel. A teď ahoj. Tak jo, měj se hezky.